Takže dneska jsem poprvé porušil pravidlo, že se nenechám vozit autem, ale když ta pěkná žena zastavila, tak nešlo odmítnout. Svezla mě až sem, ukázala mi krásné jezero, takže ještě mi dala bonbony větrové, výborné. Miluju Němce, asi se sem přestěhuju do Německa. Bude si mě fakt ten na Turlich, Germany. Co to žvaním, měl bych vyrazit. A takhle lupkají klasy, když zrají. Slyšíš to? Co to hučí? Asi někoho křižují. Pěkné schody tady. A co to je za zvuk? To je jak zdobité ze středověku. Kurva, nějaký vikingové.